Dobrý den, mé jméno je Matyáš Vejtruba, jsem z Gymnázium Bohumila Hrabala v Nymburce a dnes bych vám chtěl představit svou práci chemické a fyzikální metody používané pro testování transfuzních vaků. Co se týče struktury této prezentace, tak nejdřív se podíváme na téma jako takové, řekneme si, co jsem si určil za cíle a po případě, jak jsem se k této práci dostal. Dále si povíme důvody, proč se tato metoda zavádí ve Fresenius Kabi v Hořátvi a co tento proces obnáší. Poté se podíváme na nějaké provedení samotné metody a přibližně si popíšeme nějaké techniky, které jsem u této metody využíval. V druhé části referátu si poté povíme i něco o výsledcích a na závěr si celou práci tedy shrneme. Metoda SWAP a TOC analýza. Tyto dva pojmy nás budou provázet celou touto prezentací. TOC analýza je tedy analýza organického uhlíku, která nám určuje, je to jedna vlastně z forem určování kvality čistoty. Metoda SWAP je forma získávání vzorků, respektive je to forma stěrů. A tuto metodu jsem tedy pomáhal zavádět. Při motivace k této práci byla nějaká nová zkušenost s odborným pracovištěm a nějakým pracováním s nástroji, ke kterým bych se na střední škole nedostal. Dostal jsem se do Fresenia díky své známé, která právě pracuje v laboratoři právě ve Fresenius Kabi. Má práce měla hlavní přínos nějakou pomoc při zavádění této metody a poskytnutí dat a informací pro Fresenius Kabi. Cílů bylo hned několik. Jedním byla obecná kvalifikace, kterou jsem tedy splňoval v průběhu provádění metody. Touto kvalifikací musí projít každý zaměstnanec, který by vlastně prováděl tuto metodu. Druhým cílem byla nějaké zhodnocení spolehlivosti a přesnosti této metody a posledním cílem bylo poskytnutí výsledků, aby si Fresenius Kabi vyhodnotilo, jestli je lepší používat pro čištění kyselinu dusičnou, slabé koncentrace nebo čištěnou vodu. Co se týče metody jako takové, tak ta se zavádí z jednoho prostého důvodu. Je tím FDA, zkratka pro Food and Drug Administration, což je administrativa, která funguje v Americe. Jelikož Fresenius Kabi právě dováží i do Ameriky, tak je nezbytné, aby se tato metoda právě objevila i v laboratoři Fresenia. Tento proces obnáší nějaké obecné zavedení a poté dolazení parametrů pro jednotlivá výrobní zařízení. Teď již k samotné metodě. Metoda se dá rozdělit na dvě hlavní části. A první částí je tedy příprava samotných desek. Jsou to tedy naše simulované povrchy, které jsou použité pro kvalifikaci. Desky si rozdělíme pomyslně na 4 části a na 3 z nich jsou nanesena 1 gram naší hlavní substance. Tou je sacharóza. Sacharóza je hlavní substance z důvodu, že je nejhůře odstranitelná v procesu čištění a proto je tedy testovaná. Když projde tato látka, tak by měl projít i zbytek. Na levém obrázku můžeme vidět již zaschlé právě kapičky sacharózy, které budeme nadále stírat. Tím přecházím k druhé části metody. Zde tedy jsou samotné stěry, kde pomocí stíracích tamponů setřeme jednotlivé segmenty. Tyto stěry se potom přesunou tedy do vialek, ve kterých jsou vyždímané a celé vzorky potom přichází k TOC analýze. Kromě vzorků jako takových si namícháme i referenční roztoky, které poté využijeme k porovnávání. Co se týče tedy vzorků, tak máme 2 koncentrace sacharózy a je to z důvodu, že to je jedna z podmínek pro úspěšnou kvalifikaci. Co se týče tedy metod a respektive technik, které jsem využíval při této metodě, tak jednou z nich je tedy pipetování,
kdy pro mě to nebyla vyloženě nová záležitost, ale definitivně pro přesnost této metody bylo důležité, abych se co nejvíce přiblížil k 1 gramu, a proto tedy proběhl nějaký základní trénink, abych se právě přiblížil co nejvíce k 1 gramu. Druhou a asi náročnější technikou byla technika stěru. Ta probíhala pomocí následujících tamponů, které můžeme vidět na obrázku, a muselo zde dojít k tréninku správného úchopu a správné formy přímo samotného stěru, protože bylo důležité, aby se tampon držel velmi opatrně, ale i přesto byl vyvíjen dostatečný tlak na desku, aby se správně setřely vzorky. Co se týče tedy výsledků, tak naše výsledky můžeme popsat následovně. V druhém sloupečku vidíme A2 až 4 a B2 až 4 S1 S2. Na obrázku můžeme vidět podobně popsané i naše segmenty, a jsou to tedy naše jednotlivé vzorky. S1 a S2 jsou naše referenční roztoky jednotlivých koncentrací, se kterými tedy budeme poté hodnoty porovnávat. Pro nás nejdůležitější informace je tedy míra znovunalezení. Tato hodnota vlastně nám v procentech ukazuje, jak moc se nám navrátilo pomocí stěrů organického uhlíku. Porovnáváme to tedy s těmi našimi referenčními roztoky, u kterých nedošlo k tomu stěru, takže tam nedošlo nikde ke ztrátě. Míra znovunalezení pro úspěšnou kvalifikaci se musí pohybovat v rozsahu 75% a 125%. Kromě tohoto výsledku, respektive míry znovunalezení, tak zde můžeme vidět i průměr, směrodatnou odchylku, spodní interval spolehlivosti a koeficient pracovníka. Pro nás ještě výpovědný je právě koeficient pracovníka, který je spjatý právě s těmito procenty a taky nám říká něco o úspěšné kvalifikaci. Když se tedy pohybuje tato hodnota v rozmezí 0,85 a 1,15, tak proběhla kvalifikace úspěšně. Abych to tedy nějak celé shrnul. Tak co se týče přínosu mé práce, tak jsem tedy poskytnul nějaká data a informace, které byly dále využity od Fresenia při zavádění této metody. Pro mě tedy návštěvy laboratoře vytvořily nějakou novou zkušenost a vzhledem k mému dalšímu studiu chemie plánovanému si myslím, že tato zkušenost je velmi dobrá a velice se mi dobře pracovalo právě v prostředí Fresenia. Co se týče cílů jako takových, tak ohledně rozpouštědla Fresenius Kabi vyhodnotilo, že tedy je lepší používat kyselinu dusičnou z důvodu, že se potvrdila domněnka, že v čištěné vodě se určité látky tedy nerozpouštějí. Co se týče přesnosti, ale spolehlivosti, tak přesnost si myslím, že je velmi vysoká, vzhledem k tomu, že se celá metoda pohybuje ve velmi nízkých hodnotách, tak jakákoliv chyba a jakýkoliv výkyv, který by tam neměl být, je velmi dobře znát a proto si myslím, že teda přesnost je poměrně vysoká. Co se týče spolehlivosti, tak myslím si, že s lehkým tréninkem se definitivně dá dojít ke kvalitním výsledkům, a které by mohly být brány v potaz. A i já, jako někdo neskušený v laboratoři, jsem se po pár pokusech dostal ke správným hodnotám. Tím se dostávám ke splnění kvalifikace, které tedy bylo úspěšné. Došlo tak k tomu tedy na 3. pokus. Na první 2 pokusy jsem se vždy nějakou z hodnot tedy nedostal do požadovaného rozmezí. Co se týče další činnosti, tak se dá definitivně využít má práce při zavádění tedy v nějakých Freseniu podobných laboratořích, kde by se tedy daly využít poznatky a nějaké spisy z mé práce, nebo přímo ve Fresenius Kabi, kde by se tedy mohly tyto informace využít pro přímo zavádění do specifických výrobních zařízení.
To bude ode mě tedy pro dnešek vše. Já vám velice děkuji za pozornost a přeji hezký den.